baba mák nevěděla jak. Stará baba mák nevěděla jak. Nazdar lidi, Jarka Broky. Krásný, příjemný pátek a mám dneska volný den. A tak jsem si říkala, tenhle ten volný den musím využít na to, abych si udělala na Vánoce něco dobrýho. A pokud říkám dobrýho, tak mošt, ten miluju, to je dobrá věc. Ale proč bych si ho měla kupovat, když si ho můžu tady v mém lisíku novým vylisovat? Sice jsem to ještě nikdy nedělala, teda není to premiérový lisování. Protože jsem dělala víno v tomhletom lisu. No, jak to dopadlo, to jste se už informovali. Ale já se nebojím žádných takových věcí, jakože se mi něco nepovede. Takže prostě lisujeme dál. Tentokrát teda jsem zvolila jablíčka. Koupila jsem v Kaufmacu jablka s názvem Red Prince. Jo, byly pěkně drahý teda. 21,90 hele za kilo. Ale zase na druhou stranu jsem si říkala, Jarka Broky, přeci na sobě nebudeš šetřit. A levný jabka se teď fakticky neseženou. Hele, já vám to řeknu takhle. Než najíždět nějaký mraky kilometrů, to si tady radši koupím jabka za 21,90, prostě co mi jde. Jo. A udělám si dobrý mošťák. A víte, co si udělám taky teď? Mám tady tenhle ten ponč, protože máme vánoční čas, jo? A já až do Vánoc makám, takže já už vlastně ty Vánoce začínám slavit teď. Počkej, musím přiložit do šporhelu. Moment. Hele, aj to je. Tak. Jestli pak se mi voda vaří. No, už to bude dobrý za chviličku. A jdem na to. Jablka se musela řádně umýt, jo, protože abych z toho zbavila různých chemických postřiků. Potom jsem je musela odjadřit. Na to mám tenhle ten speciální forichtung. Podívejte se, jak mi to jde krásně rychle. A veškerou jablařinu, protože teď už to nejsou jablka, ale tím, jak se to odjadří, tak už to je jablařina, tak jsem ji musela zvážit. A všechno jsem psala do jablařinského notesu, jo, tady do tohoto záznamu. Všechno jsem to zvážila, bylo toho přesně 9978 gramů, jo, ale já jsem vykrojila ještě 22 gramů z těch skrojků, takže přesně 10 000 gramů, to znamená, že to máme 10 kilo. Jo? 10 kilo je tady, teď v tomhleto, počkej, já vám to sem přitáhnu. Tady. Teď musím naporcovat, ale k tomu jsem si pozvala svého dobrýho novýho pomocníka. Mrkněte na něj. Ta člověkíte, co? To je ono, hele. Tohle to je můj nový pomocník. Je to na kliku, jo? S tím se bude točit. A do toho se budou dávat jabka a tady to bude vypadávat normálně nadrcený. Musí být totiž nějaká mechanizace, ne? Tak, na punč je ještě dostatek času. Ona se totiž musí vařit. Hele, aby se to dobře chtělo, tak se to prostě takhle překrojí na čtvrtiny. Jo. Nahází se to do toho. Jedem. Jedu. Počkej. Na punč musí být voda vroucí. A musí to být punč chlapík, a ne punč troškař. No.
A co chcete písničku u toho? Jo? Tak počkej. Je. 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 A jedem. A kolovrátku klap, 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 klap. Dober chlap je tu na jarmark. Šup, šup, duli, duli, zlatý, se tu se culí, už se dítě culí. Kolovrátku klap, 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 klap. Dober chlap je tu na jarmark. Šup, dup, duli, duli, zlatý, už se culí, už se dítě culí. A se stane, že při tom fofru nějaký vypadne. No hele, teď si představte tohleto strouhat, jo. Krásně se to takhle všechno. Tak. Z toho pořádně vyklepu ještě. A mám tady 10 kilo nadrcený jablařiny. No, co toho říkáte? Machrvinka tohleto, ale. Co? Hele, a teď se to musí pořádně prošuchat. A víte, že mám pro vás taky dobrou zprávu? Voda se totiž již na punč vaří. Ale to si dáme za chviličku, protože teď musím prošťouchat tady tuhle nakrouhanou jablařinu, aby to pustilo co nejvíc šťávy. Aby ta výtěžnost byla maximálně maciózní. To musí zadělat. Takhle. Hezky. Dáme tam ty přítlační dřeva. To klasická lisařina. Ačkej, tady ještě kousek jablařiny. To tam ještě přidáme. Tak. Dáme tam přítlačník a rovnou tam dáme i nějaký přítlační dřevíčka, aby jsme to pak nemuseli povolovat. To znamená tady jedno. Tady jedno. A ještě dáme takhle napřes. A tak. Zatím stačí. Dobrý. No a jdem na to. Tak to jsem teda zvědavá. To jsem teda zvědavá. Ale abych měla na lisování sílu, tak si musím udělat ten pojíč. Silný. Trošku zředím, aby nebylo hned jak štorvetka. Jo, to je ono. První otočení. No ty, ale to máš švunk, co?
ale už budu za chvíličku na hraně. Budu muset dát přehodit ty lisovací podložky. Ještě to dotáhneme takhle. Za chvíličku 5litrovka bude. Jako teď už jsem spokojená. Teď už jsem z toho vylisovala více jak 4 litry. Za těch 200 korun. To znamená jedna věc, protože já když si na tom, na... Počkejte, já se k tomu sednu. Já když si na sedmičce, když mám sedmičku a kupuju si tam litrovku moštu, tak za ní dávám 55 korun, jo. A tady si vlastně prakticky udělám svůj mošt ještě daleko lepší a bez nějakých dalších nějakých chemií, když oni si to taky píšou, že to je bez chemií, ale na to moc nevěřím. No musí to nějak konzervovat, že jo. Tak, teď to musíme rozdělat a musíme dát podložky na vejšku, aby jsme to všechno dolisovali až do konce. Jsme tady na hraně. To prostě se to takhle rozdělá. No, já jsem spokojená s tím lisem. Nadmíru. Člověk pak ví, co pije. Tak. Čekaj. Vezmeme podložky takhle a dáme je tam na vejšku. To znamená takhle a takhle. Tak, tím jsme získali zase nějaký prostor. Dáme tam přítlačník. Dáme tam tohle. Letadlo tady hočí, šuč. No. Počkej, narovnáme, aby se nám to neskormoutilo. Tak. A jedeme dál. To už tady vydržím tu chvilku. Budu to dotahovat, jo. Ale teď už co koukám, já to nechci teďkon dávat to, ale počkej, já vám to ukážu. Já to tady podchytím do čistého rendlíku, aby ani kapka nepřišla na zmar. Tak. A ukážu vám to tady, kolik toho je teď vylesovaného. Hele. Při 4,5 litru. Tady a půl litru. Ukáž. Výborný šťávy. 4,5 litru. Teda já snad budu ochutnávat, šoč. To snad nevypiju ani hned. No máma říkala, že by bylo dobrý třeba to, co se neskonzumuje během pár dnů, tak vysterilizovat. Jo? Dáme to normálně do nějakých zavařovaček a vysterilizujeme to a budeme to mít potom na pití mezi Vánocema. Taky pro sebe člověk musí udělat něco zdravýho, ne? Tak. Užívejte. Vánoce jsou před dveřmi. Čau, Jarka Broky.